Jdem na to buldo? Jo. Tak jdem. Právě jdeme na spot v Ostravě, na bludiště. A je to parádní místo. Ukážu vám, kudy se tam jde. Vystoupíte na zastávce krajský úřad. A nyní jdeme turma. Z tramvaje jdete okolo Dobré čajovny. Poté se vydáte podél Bílé stěny. A kolem paní. Je velká zima. Je tam někdo slunce? Nikdo tam není. Čím to je? Je velká zima. A tohle je bludiště. Teď jsme na bludišti. Tohle je spot, kde jsem začínal trénovat s kamošem Filipem Křikalou. Díky němu dělám parkour a DD free running. A dá se tu dělat skoro všechno, můžete dělat preca, sidey, flipy, techniky a tak dál. Hlavně na techniky a na preca. Mojí oblíbenosti tady jsou double kongy a tak dál. Lazy. Aha. Je velká zima. Tak ruce, když je zima. Je velká zima. Nech to tak, že přijedu. Čau. Tak, tohle bylo v Ludíště. A příště se zase uvidíme někdy u dalšího spotu. A trefíte tady teda buď to od Futura, které je tam tím směrem, nebo ze zastávky Krajský úřad, a nebo ze zastávky, kde jezdí trolejbus, zrovna tam jede, tak ho můžete natočit. Ale nevím, co to je za zastávky, takže si to musíte najít. Je to u Orchy nábytek. Takže tak. A příště se podíváme na další ze spotu Ostravy. Nebo Havířova.